Tam za mnou je poliklinika Bory, Český rozhlas Plzeň, náměstí Míru a tady přede mnou je Plzeňská obchodní akademie, kde nás vítá pan ředitel doktor Alois Perháč. Dobrý den. Dobrý den vám přeji a všem vašim divákům. Děkujeme. A hned se zeptáme, pro koho je vaše akademie určená a na co své absolventy připraví? Tak škola je ekonomického typu, to znamená vychovává absolventy pro veškerou administrativu a máme taky i takové odbornosti nebo odborné předměty, které nějak profilují našeho absolventa, to je cestovní ruch, pak máme sociálně právní předměty, no a hlavně je to maturitní zkouška, která je obdobně jako na všech ekonomických školách, to znamená z těch 4 základních předmětů ekonomika, účetnictví, český jazyk a cizí jazyk nebo matematika. To všechno zní naprosto světově, ale když je něco světového, nemusí to být až moc velkého. Může to být pořád takové domácí, ta atmosféra z vaší školy čiší, to znamená k vám domů, do toho prostředí vzdělávání nás pozvete? Rád, pojďte i vy, milí diváci. První dojem z interiéru je, že to tady všechno pestrobarevně září, ale mě zajímá, jak jsou studenti spokojeni, pane řediteli, s pestrostí výuky. Víte co, tak pojďte, sám se přesvědčíte. Dobrý den. Plzeňská jednička se vás ráda zeptá, třeba tady toho sympatického studenta, křestním jménem. Tomáš. Jak jsi spokojen s pestrostí výuky? Tak řekl bych, že výuka je velmi pestrá a nabízí nám všechno, co potřebujeme. Že nic ti tady neschází? No, vůbec. Jsi šlačný po vzdělání? Zdravě. Jo, určitě jo. A tady se směje hezky tato slečna, křestním jménem. Tereza. A teď se zeptám, jak je spokojená s tím prostředím, které od prvního pohledu je opravdu domácí. Jo, no tak je to skvělý. Určitě jako učitelé na nás mají více času než na jiných školách, si myslím. Že když je potom ve třídě třeba 30 žáků, tak je to něco jiného, než když je nás takhle míň a je to domácí rodinné prostředí. Na zemi koberec, malá místnost, takže ty informace jsou, co se týká vzdělání, blízko k člověku, jo? Jako pocitově. Jo. A ta očekávání byla naplněna od toho okamžiku, kdy jste sem nastoupila? Jo, určitě jsem si myslela, že to bude složitý, což tak je, ale díky kvalitnímu učitelskému sboru, který zde máme, si myslím, že i s mým malým teda nízkým časem, který mám díky sportu, zde zvládám všechno. Takže tady je taková možnost individuálního přístupu, když třeba někdo se zaobírá, dejme tomu, vrcholovým sportem? Já bych řekla, že určitě. Těch zkušeností je tady víc? Jo. Tak to je naše současná mistryně České republiky v jízdě na koni, tedy z jedné z disciplín, jízdě na koni. A ve své skromnosti to ani nějak nedodala, neřekla to vám. A právě máme i studenty, kteří už tady působili, přišli nás navštívit a jedním z nich je David Frič, který studuje na Metropolitní univerzitě. A právě Davida se tady zeptáme na to, jak jemu se naplnil sen tohoto studia tady, zda skutečně si vyšel do života vyzbrojen tím, čím si potřeboval. Tak já si myslím, že určitě, protože tahle škola bez ohledu na to, jaké má člověk v budoucnosti uplatnění, jestli je číšník, jestli je ekonom, jestli dělá ve státní správě nebo se živí technikou jako já, dostane potřebný základ, protože ekonomické základy, základy právní, to si myslím, že potřebuje úplně každý. Všechno tohle, Davide, vypadá lákavě, ale co by si vzkázal těm, kteří zrovna teď přemýšlí, na kterou střední školu? Podle mě každý, kdo má v sobě nějaký kus obchodního talentu, nebojí se nadchnout, má rád komunikaci s lidmi, by se měl na tuto školu přihlásit nebo minimálně přijít podívat. Všem bych tuto školu doporučil. Tedy základní informace o Plzeňské obchodní akademii máme. No a teď se sluší a patří zeptat se, kam tato škola směřuje přímo zřizovatele. K tomu nám řekne víc zřizovatelka paní magistra Dagmar Bušková. Dobrý den. Dobrý den, já jsem jedna ze zřizovatelů, kteří teda před 23 lety zřídili Plzeňskou obchodní akademii, soukromou Plzeňskou obchodní akademii. Máme poměrně, si myslím, na co navázat, protože je to celá řádka studentů, stovky tisíce studentů, který jsme teda vychovali za ta léta a myslím si, že velice úspěšně, že se uplatnili na trhu práce, ať už ve vlastních firmách, ať už tady ve státní správě, v oblasti sportu, v různých, protože u nás tedy jsme otevřeni
otevřená škola poměrně všem. Mohou k nám i žáci, kteří mají prospěchové problémy trošičku, potřebují speciální zacházení, protože máme několik speciálních pedagogů, takže veškeré poruchy DIS, dyslexie, dysgrafie vůbec není u nás problém. Věnujeme se jim a skutečně na vysoké úrovni, že nemají pocit stresu a problémů. Stejně tak jako nenecháme zahálet jedničkáře a výborné studenty, dělíme do skupin na jazyky, pokud jsou třeba pokročilejší, tak aby nestagnovali, aby mohli pokračovat dál a naopak. A stejně tak i pokud někdo nemá školu jako svůj hlavní zájem, ale chce studovat, je průměrný student a jeho hlavním zájmem je třeba sport, ať už jsme měli golfisty, hokejisty, fotbalisty, posledního bych teď jmenovala dálkového studenta, pana Václava Pletku, který velice úspěšně dokončil u nás maturitní zkoušku a studoval, takže všem tedy nabízíme určitou škálu jakéhosi využití, ať už je to tedy student vrcholový anebo vrcholový sportovec. Plzeňská obchodní akademie, kde to vzdělání prostě žije. A teď jsme opět na Klatovské. Ano, na Klatovské třídě 109, kde sídlí střední průmyslová škola Strojnická a střední odborná škola profesora Švejcara. A kde nás vítá pan ředitel, který má nádherné jméno hodící se do tohoto prostředí. Inženýr Rostislav Študent. Dobrý den. Dobrý den. Pane Študente, to tak hezky se říká. Pane inženýre, představte nám v základu, jaké obory nabízíte vašim studentům. Naše škola nabízí technické a humanitní obory. Těch technických máme 8, humanitních 4 a všechny technické obory patří mezi preferované obory technického vzdělávání v Plzeňském kraji. Kolik aktuálně u vás studuje studentů? Tak v současné době u nás studuje zhruba 1180 studentů. Kvalita výuky navazuje patřičně na tu českou historii strojírenství, speciálně v Plzni? Tak naše škola má tradici, letos oslavíme 130 let, protože vznikla v roce 1885 a samozřejmě naše jméno je spojeno se jménem Škoda. A v současné době jsme dostali v rámci projektu techniku za zhruba 35 milionů do školy, takže můžeme říct, že i ta kvalita technická je na velice dobré úrovni. Znamená to tedy, že tady jsou všechny podmínky pro to, aby tady třeba vyrostl budoucí nový Škoda. Představíte nám nějakého nadějného studenta? Určitě ty podmínky tady máme. Já bych vám rád představil našeho žáka Dušana Koeniga, který by možná mohl říct ze svého pohledu několik vět. A teď se na mou duši Dušana zeptáme na to, jaká měl očekávání před studiem a jak se ta očekávání naplnila a vůbec kam směřuješ? Tak mě už od základní školy vysoce bavila matematika a fyzika a mým snem bylo aplikovat znalosti matematiky a fyziky v reálném životě. A tuto cestu nádherně splňuje tato škola. Ty už máš teď nějaké projekty dokonce? Ano, momentálně pracuji na návrhu ideálního tvaru nosníku z hlediska potenciální energie. Název má zkratku řetězovka. A je to projekt, na kterém spolupracuji se Západočeskou univerzitou v Plzni a s Českým vysokým učením technickým v Praze. Budoucnost vidíš dobře? Aktuálně si představuji, že dál budu studovat na ČVUT v Praze, pravděpodobně, a předpokládám, že na Fakultě aplikovaných věd. A věříš si, že budeš dobře připraven odtud? Ano. Ano, tak to je střední průmyslová škola Strojnická a střední odborná škola profesora Švejcara. Klatovská třída 109 Plzeň. A co byste řekli tomu, že bychom si na chvíli odskočili do Tylovy ulice v Plzni? Spěchal jsem tak rychle, jak jen to jde. Přímo kdybych jel na lyžích, tak bych řekl, jel jsem šusem. Přátelé, já jsem běžel za Čichem k rodině Šusových, protože tát nejen tady, ale i na Palackého provozuje své uzenářství. A to je paní Šusová. Dobrý den. Dobrý den. Kam kouknu, tam to voní. To je vaše práce, to je váš život, ale zatím vším není jen ta vůně, ale asi i kvalita. Prý jste vyhlášení tím, že si na té kvalitě od dodavatelů zakládáte. Ano, nakupujeme zboží od různých dodavatelů, máme širokou škálu výrobků, od vybraných dodavatelů upozorňuji. Nabízíme bezlepkové uzeniny, máme velký výběr nejenom lahůdek, ale i cukrářských a pekařských výrobků, které na naší prodejně najdete. Je tedy na prvním místě pro vás cena nebo kvalita? Nebo se to snoubí? Jak to u vás je? Snoubí se to, samozřejmě, že se to snoubí, ale dáváme přednost té kvalitě. Najdete u nás samozřejmě i levnější výrobky, ale samozřejmě i cenově dražší, protože se snažíme vybrat zboží, který obsahuje nejvyšší procenta masa. Rodina Šusových provozuje dvě uzenářství, v Tylovce a na Palackého.
Ale kolik let už znáte tento vonavý svět? No, tak určitě nějakých 15 let, 15, 16 let. Široký sortiment, ale co speciality, paní Šusová? Dá se tady objednat třeba i něco speciálního na zakázku? Ano, u nás se nechá objednat spoustu věcí, nejenom od těch cukrářských až po ty uzeninky. Samozřejmě nabízíme zákazníkům cukrářské výrobky, které si můžou objednat u nás. Jsou to potom i koláče chodské, které dovážíme. Speciálně si můžou vzít i jakou náplň chtějí. Jinak z uzenin je to specifický. Samozřejmě lze objednat i třeba anglické slaniny v různých kořeních. Je možné objednat prasátka šunkové, které jsou velice vhodné jako dárkový poukaz nebo cokoliv jako dárek darovat. Ruku na srdce, paní Šusová, Češi milují lahůdky. Já jsem toho příkladem, chlebíčky, saláty a tak podobně. Různé takové ty vajíčka v aspiku a podobně. Vidím, že máte širokou nabídku. Je možnost u nás objednat šunkové dortíky, šunkové rolátky, sírové, na co si zákazník vzpomene. Může taky to být specifikovaný přímo od zákazníka. Výrobna, s kterou spolupracujeme, jsou tam velice šikovní děvčata, takže splní, na co si pomyslíme. Mně se strašně líbí vaše upřímné, skromné oči. Je to pracovitá žena paní Šusová s celou svojí rodinou, se svými kolegy, ale hlavně nezapomeňte, že nejenom tady můžete nakoupit a na Palackého, ale také pokud máte třeba svatbu, máte křtiny, máte oslavu, raut, cokoliv, tak tady můžete objednat. Jak dlouho dopředu? No určitě aspoň ten týden. No takovýhle akce je alespoň ten týden dopředu. No ale už týden dopředu jste klidní, že to všechno klapne.